Takže šalom everybody, máme tady před sebou krásný, vymazlený, nádherný plech Brazilu. Tak jak už můžete vidět, máme tu rámeček, máme tu luxusně embosslej název. Plus navíc, tenhle plech hraje snad všema krásnýma odstínama, černý a modrý, v kombinaci tady s tou fialovou a s tím embossem, jak už jsem říkal, vytváří klenot do vaší sbírky. Takže takhle se ještě trošku pomazlíme s tím hlavním nápisem, který je opravdu výborný. Vidíme, že prostě ta černá s tou modrou, která tady tvoří ten kříž, plus ten název, je naprosto luxusní. Plus navíc teda ten rámeček na přední straně, super kousek. Zadní strana už není tak srdcervoucí, přesto je výborná, protože zase ty odstíny, ty žlutý, při různém nastavení tam tak jako pěkně hrajou. Opravdu hezká záležitost, nicméně na tu přední stranu to nemá, ta je opravdu vypečená. Pokud si tu parádičku otevřeme, tak vypadá dohromady takhle, což musíte uznat, je nádherný kousek. Možná kdyby tady ještě nebyly ty písmenka, bylo by to ofouz hezčí, ale zase to nemůže být hezký moc. Každopádně, pokud otevřeme, tak tady vidíme, že emboss je teda masivní. Zadní strana je potom i na disku, takže pokud si takhle paňácu sundáme, máme tam nebe. Krásná věc. Pokud ještě není úplně vyprodaný, myslím si, že ho v pohodě pořídíte na nějakém anglickém shopu, buď Zavi nebo Amazonu. Můžete si takhle doplnit Gleamovou klasiku plus opravdu jeden z nejhezčích embosovaných plíšků s rámečkem, jaký snad existují. Takže prosím.